jet na Hostýn s babičkou. Poutní místo, kde bude, jsou úplně super výhledy, budou tam super stánky. Mám zkusit něco na to. No první budeme teda na mši, ale to teda natáčet asi nebudeme. A potom jdeme na křížovou cestu, to nevím, jestli natočíme a... Tak zatím čus! Čau. Právě jsme se ozvali teď tady vlakem. No ještě pojedeme. Jedeme si ještě tak půl hodiny ještě tak zhruba. Potom se stoupíme na autobus. A potom vám ještě pořídím záběry z toho autobusu, protože když jdeš nahoru, to je krásný. No tak já se ozvu z toho autobusu. Čau. My se hlásíme z autobusu. Právě jsme nastoupili, tak... Tak za chvilku pojedeme a těšte se na ty záběry. Čau. Takže čau lidi, teď jsme už tady a jdem nahoru se podívat, co tam bude a... Nebyly záběry, protože byl v autobusu strašně lidí. My jsme seděli na špatný straně. Nemá to ještě... Teď zhruba vypadá. Ještě tady dolů. Potom vám aspoň ukážeme, jak jsou záběry v tom, až vyjdem nahoru. Tak zatím... Jsme v autobusu a snad jdeme zpátky, teďka restartovat. No a jsme na dobrý straně, takže... Ještě budete mít záběry. Tak čau, ozmeme se ve vlaku. Takže čau lidi, právě jsme přišli z Hostýna. Bylo to tam super, ale jsme unavení z toho jedničky. Pedro, přišla voda, co se konečně. Takže, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Nezapomeňte dát like, případně odběr. Koment, co bychom měli natočit. A možná během tohoto týdne, nebo dokonce tohoto týdne, jak se budeme nadolí. No, uvidíme. Nic nevím. Tak jo, u dalšího videa. Čus.